Takže dobrý den, vítejte u dalšího dílu z Happy Wheels. Čtvrtý díl. Je tu se mnou kámoš. Já zase nemám ruku ani nohu. Já mám jenom jednu nohu a jednu ruku. A děcko nemá hlavu. Drsné, co? Možná budu natáčet z kantru, hej. Nebo z Metinu. Hej, počkej. Jo, co to je? Bič? Tyhle, to pak bych mrdal. Počkej, já si dám. Ej, a teď potřebuju, co mám udělat s tím Happy Wheels. Ježiši, podívej se na první nebo druhou epizodu, tam to... Jo, aha, tak to je moc lehké toto. Dobré. Já teď nevím, jak to bylo tamto. Jo, já mám nějakou tu... Ej, a budem natáčet i z Metinu 2 Aqua? Možná, pokud se mi to nebude lagovat, samozřejmě. O, tak ty šmejde, jeď. No, to dáš, bracho, jo. To se načítá. Jeď. Kurňa, to nejde rozjet. Nestiši to, tady si se dáš tady. A jak? Normálně nějak si to prostě stíš, třeba zvuky. Jak to mám projet? Mám to dobré. To nejde projet? Play. Aha, to jsou dveře. Aha, to je nějaký divný. Blbá mapa. Jo, dělejte prosím vás mapy a napište tam třeba Dodrem. Nebo Patrik MC Craft. To je jedno. To je nefunkční. Ne, kurňa, ne! Já jsem chtěl něco. Ale to nedám. Jak to zapínáš? Jo, tady. To nejde projet. Jeď dopředu, ty šmejde. To dáš. Jo, mám ještě dát. Dobré, jede, no, teď mám všíp v hlavě, teď mám všíp. Hej, moje děcko má všíp v koulích, to je drsné. Teď neruš. Začítá se mapa a budu hrát. Ne, já vždycky. No, teď si ještě zlomím vás. Jo, dobré, jede. Vždyť to nejede. Počkat. Jo, už jsem to probodl. Musím Jo. skákat. Hej, já hraju tu stejnou mapu, co hrál ty při prvním Happy Wheels. Tato mapa je na hovno. Hej, a já hraju tu mapu, co hrál při prvním díle Happy Wheels. Už jsem to slyšel. Ale to nejde. To nejde skákat. To se mi možná... Ne! Fuj. Hej, já jsem si tu mapku, to vůbec nejde přeskakovat. Já mám asi nějakou divnou mapu. Víš? Ne! Jo. Bitch. Moje děcko je mrtvý a já taky. Restart. A to je dobré kolo. Ne. Ježíš, mě chcíplo děcko. Jo, ne. Jo, to je dobré. Vado, hej, já jsem u nějakého kolca, to je jak hvězda, co mám udělat? Já nevím. A jo, dobré, už jedu. Já jsem se zase zabil. Další hodině. Kemu já mám hlavu? Měl jsem hlavu na vlásku. Jo, to je tahle mapa, kterou hrál Gogo,
mám ty hý. O, takže děcko už nemá ruku. Teď mu urveme i nohu. Moje noha. Zetko. Jo, ne, já spadnu z toho. Ne. Furt žijeme. A žiju! Au. Ty já jedu po hlavě, to je drsné. Zase ne. Jo, dobré. Au. Já někam jedu a nevím kam ani. Ne, zlomil jsem si nohu nebo ruku, teď nevím, vypadá, že nohu. Prosím, ať to nejsou trysky, ať to nebolí, ať to... Oh! To zase bude trvat, jak jsem dal ten restart. Já zkusím potom... Hej, počkej. Dej to potom sdílet na Face. To tvoje teďkom? Ne, to jsem si dal to... No, co natočím. Moment. Já si dám nějakou mapu. Pokud mi... Momentos. No, hej, já se asi budu končit, protože mi si to úplně laglo. Takže, čau! Dominik. No? Že... No, čau ty lidi. Čau, tak.